Je tady ten nejdůležitější zápas, který můžeme na Diamond Explosion 2 sledovat, zápas o šampiona Evropy asociace VKF. Miroslav Cingel a Dario Kadič. Tady vidíme nastupovat Miro Cingela. Jeho soupeřem bude také z Bosny a Hercegoviny Dario Kadič, 28 let, 22 vítězství, 8 porážek. Cingel 36 vítězství, 4 remízy a 11 porážek. Cingel o něco mladším borcem, ale co je podstatné, že je o něco vyšší. Má také zkušenosti s titulovými zápasy a samozřejmě i zkušenosti s velmi těžkými soupeři. Naposledy jste ji mohli na našich obrazovkách vidět na turnaji v Banské Bystrici s Olejníkem, což je mnohonásobný světový šampion. Cingel to zvládnul více než se ctí. Snažil se ukrajinského opravdu skvělého borce ohrožovat, jak nejvíce to šlo. Prohrál, ale odnesl si z toho velké ponaučení a již v podstatě o měsíc později dokázal v Brně v krásném utkání zvítězit. Teď 5 kol po 3 minutách o titul evropského šampiona VKF a Cingel v červených rukavicích začíná dobře. Pouze jedno koleno v klinči, jasné upozornění rozhodčího. Takové jsou pravidla K1. No ale Kadič taky není žádný miláček. 2/3 svých vítězných zápasů zvládnul KO a teď ukazuje proč. Ve svých rukách má velkou ránu. Cingel by v tomhle utkání určitě měl těžit ze své výšky. Tak to je úvodní spršce, trošku taktické bitvy, ale není se co divit, je to 5x3, Kadič teď trefuje dobře mezi ruce Cingela. 5x3 je ten nejdelší možný čas v thajském boxu nebo v K1. Miro Cingel v podstatě pochází z okolí Čadce, takže ta fanouškovská základná podpora pro ně je samozřejmě velká. Připomínám, už půl hodiny před začátkem bylo úplně vyprodáno. Diváci na svých místech, to se málo kde vidí. A jak sami vidíte a slyšíte, po celou dobu skvělá atmosféra. Dobře, Cingel z ústupu trefil na hlavu Kadiče, který začíná být čím dál tím více sebevědomý. A vidět, že do těch úderů opravdu dává veškerou svou sílu, aby Cingela oslabil. Údery na spodek jsou dobrou taktickou variantou v prvních kolech, to je jasné. Zpomalíte soupeře, vezmete mu chuť, kyslík. A tím pádem i sílu do jednotlivých úderů. Oběma se to docela dařilo v prvním kole. Myslím, že většina bodových napsala křížek za první kolo, ale nechám na vás, abyste na své scorekartě rozhodli, komu byste to první kolo dali vy. High kick, ale přes tlumič, který tam Kadič má, vidíte, pevně přiložen z obou stran. Samozřejmě tím mám na mysli rukavice. Aha, Cingel často přestřeluje hlavu Kadiče, ten opravdu je o dost menší a ještě chodí hodně do kolen. Takže v podstatě ten ducking už má rovnou ve svém postoji oproti úderům Cingela. Na druhou stranu
třeba se nemýlí v tom, že když dostanete švestku přes tu rukavici, že to nebolí. Ono to bolí dost a rozhodně tělo moc dobře ví o tom a hlava, že se něco takového děje. Není to samozřejmě extra bodovaný úder, ale že by to nic neznamenalo v tom utkání, tak to určitě ne. Rychlá zadní noha Cingela. Dobrý round kick pod zadní ruku. Hadiček, který boxuje v obráceném gardu. A vidíte, že Dario pořád tlačí. Naštěstí pro Cingela povětšinou dlouho bez úderu, takže tam Miro má prostor k tomu, aby začal jednotlivé kombinace. A víc se soustředí. Au, hlavně! Na spotky teď vysílá i nějaké údery na hlavu. Předtím málem inkasoval koleno, jen tak, že jej Cingel nezasáhnul. Teď to koleno nádherně prošlo, bohužel netrefilo hlavu Kadiče. Dobrá zadní zápětí koleno, to je přesně, co Cingel potřebuje. Jakmile se Kadič přiblíží na dostřelou vzdálenost, tak zaměřit. A zase pryč. Těžko postřehnutelná, ale rychlá pravá ruka, která zasáhla na chvíli otevřeného Kadiče a pokus o otočku, divácky vděčný, ale nebyl bohužel úspěšný. Konec druhého kola. Takže to šlo hodně do temene. Na druhou stranu samozřejmě i to je nepříjemné pro Kadiče a pro jakéhokoliv boxera dostat někam za ucho. Tam velmi často přicházejí KO, protože tam už hlava není schopná ty údary v úzovkách řečeno odpružit, tak jako když to jsou údary na bradu, na spánek, na čelo. Cingel začíná tlakem, hodně vysoko mu chodí kolena a dobrá levá v háku. Kadič zkouší tlačit teď víc, nicméně Cingel dobře využívá toho, jak Kadičovi trošku padají ruce, jakmile se pouští do kombinace a vyšel z toho hodně agresivního úvodu třetího kola dle mého názoru lépe, protože více přesných úderů dokázal posadit na hlavu Kadiče. Cingel je šampion Slovenska asociace VFCA. Z roku 2012. Znovu dobré koleno a pravá v háku. Těch kolen se musí Kadič hodně bát, ale na druhou stranu mu nic jiného nezbývá, než chodit dopředu. Cingel moc dobře ví, že to může být rozhodující technika, která mu vyhraje zápas a tak nečeká a jakmile má na koleno příležitost, okamžitě jej tam dává. Dokáže, jak jsem říkal, ho dát hodně dlouhé a dobře vypíchnuté. Po dlouhé době low kick, který Kadiče úplně zaskočil, vůbec nestihnul přijít skrytem. Pokus o naskočené koleno. Dobrá puška, která našla hlavu Kadiče. To všechno jsou body pro Miroslava Cingela. Se Cingel rozběhnul na svého soupeře, ale nakonec mu Kadič uhnul z dráhy a tak to byl jen krátký sprint. Hola,
Pravý rámkik, pravá ruka. Tadic se k ničemu moc nedostal v tomto kole. Singel zkouší high kick, závěru třetího kola. Dobrá zadní na hlavu, diváci jsou spokojeni a cítí, že by Kadič třeba mohl trošku polevit, ale to se zatím neděje, nicméně na konci třetího kola je to Cingel. Kdo je zatím v tomto titulovém utkání lepší a kdo dle mého názoru sebral minimálně druhé a třetí kolo, pakliže v prvním jsme ochotní se bavit třeba o remíze, i když... No, uvidíme. Tak, slyšeli jste rozbor trenérský na Kadiče v úvodu čtvrtého kola. A je fakt, že Kadič chodí dopředu bez úderu a to je pro něj hodně špatné, protože Cingel má dostatek času připravit si ať už odpovědi, anebo začátky. Každé jednotlivé přestřelky. Kadič tak v podstatě ztrácí tu svou výhodu z toho tlaku, který alespoň pozičně má. Dobrý round kick, ruce už nezaznamenaly žádné body pro Dario Kadiče. Dobrá zadní, z těch tří úderů určitě byla nejlepší v podání Cingela. Už se mi zdálo, že to Kadič jen tak nerozdýchá. Ale je možná po tom úderu trošičku otřesen. Cingel si to asi nevšimnul, vidíte, že teď 20 vteřin Kadič jen lehce vyskákal ten úder a nic nedělal. Samozřejmě to součást hry, nedát na sobě znát, že jste zasažen, takže to alespoň trošku jde, nebo že to s vámi otřáslo. Znovu pravé koleno a zápětí pravá v háku, to už několikrát Cingelovi dobře vyšlo, tak jako v tuhle chvíli. Do nekonečna opisuje Cingel sám od sebe tuhle kombinaci pravé koleno, pravý hák a zatím to 100% vychází. A teď dobrá levá a Kadič ve velkých problémech. Nádherně trefené oba údery a Kadič je na zemi a bude mít možná problém se vůbec zvednout. Tady je ta kombinace a ještě předtím tam byl úder, který Kadiče už načal. Tak a diváci jásají, nicméně Kadič to ještě zvládnul a uvidíme, co teď. Cingel to zkouší, tvrdá pravá, kterou Kadič inkasoval, ještě jedna. Teď se Bosňák zlomil jak v Matrixu, nicméně. Na chvíli ho ringový zastavuje, ještě naskočené koleno. Tak Kadič opravdu předvedl, že v Bosně se jen tak na zem nepadá. Tohle to by ustalo opravdu málo kdo, podívejte se. Teď přichází ten úder, po kterém už jsem si myslel, že Kadič půjde k zemi. A ještě jedna. Tady málem vinkasoval. Ještě ringový rozhodčí. No tak. Teď už pouze neinkasovat nějaký laciný úder. A o vítězi je v podstatě rozhodnuto. Chybí 180 vteřin. Přední hák, zadní mezi ruce.
To fungovalo před malou chvíli a funguje to i teď. A vidíte, že Kadič si stačil odplivnout za tu minutu, kterou měl ve svém rohu, a je znovu nebezpečný, soustředěný, s rukama nahoře. Rozhodně zatím není zlomený v tom utkání, naopak. Raněný kůň nejvíc kope a Kadič to snad vůbec poprvé zkouší high kickem. Dobrá zadní z toho obráceného gardu. Singel nedostane nic zadarmo ani v tom pátém, posledním kole. A dobře, přední, zadní. Další připomínka hlavě Kadiče, že už by měla být dost otřesená a že by jí to mělo přestávat bavit. Tak se zdá, že přeci jenom v úvodu toho pátého kola Kadič nainkasoval pár dalších úderů, které ho trošku zpomalili. Jasné, že nevydrží tlačit celé 3 minuty. Singel teď potřebuje udržet především na velkou vzdálenost od sebe. Posledních pár vteřin, když to zkusil úderem na spodek, Cingel drží na velkou zánost, 2 high kicky v řadě. Je rozumné už se nikam nehnat, Kadič ukázal, že opravdu vydrží strašně moc. A je tady konec. Kadič zvedá ruce, což sice může, ale na znamení toho, že předvedl dobrý zápas a že to nakonec celé ustál, ale jasné, že tím mužem, který oprávněně stojí v provazech, je Miroslav Cingel. Tady nemůže ten zápas dopadnout jinak. A je to tak. Miroslav Cingel je zaslouženým vítězem tohoto utkání a také novým šampionem asociace VKF. Kadič uznává vítězství Cingela a to je skvělé sportovní gesto, které předvedli oba borci, a Miroslav Cingel si zaslouženě tedy užívá své vítězství. Viděli jsme nádherný turnaj Diamond Explosion 2 z Čadce a můžeme se těšit na další turnaje, které vám přineseme v následujících týdnech a měsících. Opravdu je toho hodně, na co se můžete jít jak na Slovensku, tak v Čechách podívat. A když nebudete naživo, tak vám spoustu turnajů přineseme na našich obrazovkách. Mějte se hezky a příště zase nashledanou. Pravou zábavu thajských králů vám přináší Thailand Exclusive Travel, váš průvodce na cestě Thajskem.